Fajně, co? Teď tady točím sám. Takže první cvik máme za sebou. Ti, co jste ho jeli, věřím, že se cítíte skvěle. Já se skvěle necítím, Slavek taky ne. A fakt to bolí. A teď půjdeme další cvik, to už jste asi viděli taky hodněkrát. Pojedeme hack and drapy obracené, zase na celé nohy. Tam už opravdu nevím, jak to bude vypadat s tou váhou, ale zase snažte se co nejníže dolů a nahoru. Jo, a tady pojedeme zase 80 opakování, takže se pojedeme na mistra Slavka. Zase se jednu takovou zahřívací sérii, ta se nebude počítat, dáme tam 40 kg. A pojedeme dolů a nahoru, jo. Pěkně, jak to jde Slavek. A jak říkám, 80 opakování, taková na protažení a pak naložíme. Kdo tento stroj nemá, můžete normální dřepy, jak buď s velkou činkou za hlavou, před hlavou, s jednoručkama, jakkoliv, jo. Tak a teď se rozcvičí Martin. Sice ty stehna jsou už dávno rozcvičené, ale jede to krásně dolů a nahoře výdech zmáčknout. Výborně. Takže máme tady první sérii, dá se říct na ostro. Přátelé, viděli jste pohádku 1001 noc? To vás se tři minuty 1001 opakování, věřte mi. To nás ale nezaujíma, ne? Slávek, pojď. Máme tam 120, to je taková středně těžká váha. Tam co si musí dát na bok, takže to se nepočítá. Takže jdeme zase tak, 6 až 8, jo. Je Slávek jede pěkně taky až dolů, jo, pojď, 2. 3. I tak mu to pěkně jde. A za chvilku to čeká mě, no. Už to točíš nebo ne? Ano. Já už cvičil, že? Tak nevím, jestli Slavě natáčí nebo ne, tak já to čekám připravený, že? Tak. Mám plán cvičit? Určitě. Máme, přátelé, jinak musím říct, že máme strašně krátké pauzy. A to ne, že by jsem to chtěl já, ale někdo se tady chystá na závody, tak pořád dře. Jste jich u tebe. Já? Já ne. To byl někdo jiný. Raz. Pojďme, pojďme. Já jsem jen s takovou váhou. Vrátí to ani mě, to je taková ostuda. Krásně. Martin je vidět, že jede úplně dolů. No, už se o to bouchá. Zátěž je tam přeměřena. Vlastně já jezdím o 20 cm. Dolů víc než ty bo, ty měříš 1,70 a já 1,90 m. Já 1,78 m. Kamarád ani neví, kolik věří. No tak to je ještě. Ale kdo, já něco musím říct, ale pojď ticho, aby to se tady neslyšel. Už má za sebou další sérii. Teď bude poslední a to ještě neví, že jsem se naučil ten trik s přidáváním kotoučů. Takže sledujte. Vidíte to tam? A má tam 200. No pojď, jeden cvičí poslední série, že je, panáčku? No? Nic, to neumíš, pojď. Takže máme tady Slavka na poslední sérii. Máme tady 200. A budeme se podívat, jak můj to jde, jo? Níž to nejde? Co? Pojď. Ten. To je krásné, pojď ještě. 3. 4, no vidíš to. Ale pojď, snaž se, snaž se. Vynikající. Ještě. Ještě máš sílu. No pojď. Nebo teď jdeš do men's physique, že nebudeš cvičit nohy? Pojď. No. Ještě dvě. Jo, no záver, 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 záver. Krásně, jo, stačí úplně. Čo, ako sa čuješ? Velmi dobře vidím. Jo jo, pojď jsem čistý. Ani si se nezadýchal. Čisté. Aspoň vidíte, že, ne pořád se smějeme u tréninku. Pojď. Připraven? Tak pojď, když si řekl krátké pauzy, tak krátké pauzy. Když si mám nic pravdu, tak nebudu říkat nic. Ale jo. Jsme v tom všetci, ne? Přesně tak. Dobře, já zkusím s vámi udělat 10 a zkusím vás pomoct. 18? No pojďme, pojďme, pojďme. Počkej, ještě musím mluvit. Ty jsi vymyslel krátké pauzy, ne já? No tak, kurva. Co
Soustřed se. Krásný, krásný, pojď, pojď, pojď. A je to za nami. Ani to nebolelo. A je to za nami. Kolik to bylo sérií? Tři. Tři a jedna rozcvičovací. No. Já se nepočítám. Přijdeme dále. Dobré. Takže přátelé, jdeme na další cvik. Já jsem rád, že jsem rád. Slavek je rád, že je rád. A nedá se nic dělat. Já jsem Slavkovi říkal. Já nepotřebuji tak nohy cvičit, ale protože chci, aby byl Slavek dobrý, tak ho nutím prostě. Takže zase teď půjdeme předkopávání. Teď pojedeme takým způsobem, že sám jednu takovou lehčí zase. Ta se nebude počítat. Jeď už, jeď. Jeď, dáme půlku zátěže, tak zlehka si dá 8-10. Potom naložíme všechno. A pojedeme 15 opakování, jo. Já mu budu však pomáhat, kdyby náhodou nemohl. Sice Slávek vím, že má sílu. Jako kulturista. Teď se půjdu zahřát já. A pak se na to půjdeme podívat na ostro, jo. Tak jeď, rozcvičte taky. Tak jsem rozcvičený, abych to vlastně nemusel jeď, že? Oh. Deset, že? Ano, v klidu. Martine, jakou máš velikost boty? Nevím. Takže, Slavek, všechno. Slavek si myslí, že všechno, počkej, počkej. Víš, tady máme 5 kilo. Slavek mě zase chtěl podvést. Ty men's fyzici asi nesnáším je, jako já nevím, proč. Jo, stále snášíme. Každý má nějaký svůj styl cvičení, ne? A jedeme 15. Mně to jedno, že nepůjdeš až nahoru, ale jeď 15. 3, 4, 5, ale pojď, 6. Zvedej to, 7, 8, 9. No vidíš. A jedeme 5. Jedeme jenom 5, už jenom 5. No vidíš, to je úplně nuda pro tebe. 3, 4, 5. A teď to ještě není všechno, dámy a pánové. Teď slez a jde mi 15 dřepů. Pojď, pěkně dolů, podrž a nahoru, hop. Téno. Aby se ta noha pořádně natáhla, jo. A prostě se tam ještě dohnala nějaká krev z hlavy. To je ono. Super, ne? No, takže jednu poslední mám za sebou a ještě si dáme další dvě. Mám jet? Máš jet. Kam jedem? Tady, no, pak nás tam jes. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14. A dřepy, že? Ty jsi to vymyslel. Ty jsi dneska pan trenér. 15. Jeď, jeď. No co, je tam něco cítit? A jo, trošku to ne, takže ještě dvakrát, je hledat na tobě, pojď. Dnešní trénink bych přirovnal vlasy takovýho vtipu, že tě ho znáte. Jak přijde zebra na focení na občanku a fotograf se jí ptá, chcete barevnou fotku anebo černobílou? Tak já jsem dneska ten černobílej, černá a bílej. Já jsem černozelenej. Pojď, zase jenom 15. Ze vším samozřejmě 3. Pojď, ale snaž se. 5. A nešlep se u toho, pojď. 6. 7. 8. Zvedej to. 9. A 5. Jenom 5. Pojď, pojď, pojď. Raz. 2. A zaber. To třetí série musím jít dřepit. Dobré, 14 a půl, jo, 15. Nežví mi tu, pojď už. Raz, tři,
No, to je ono, pojď. 15, že? Pojď. Haló, slyšíš mě? A, počúváš ma, chalán? Čo? Á, najednou. Tak, jdeme. Hop. Takže zase poslední série, jenom 15. Slavěk chce 14,5, tak já udělám za něho toho. 15,5. Jo. Tak, vynikající. A pojď. 15 řepíků, pojď ty můj chlapíku. A... Takže máme tady další cvik. Zakopávání jednonož. Pokud nemáte tento stroj, můžete normálně v leže. Takže pojedeme zase. Teď půjdeme s jednou nohou. Zase dáme polovinu váhy. Jen tak na rozehřátí, pak naložíme maximum a pojedeme, co půjde, jo? Takže takhle prostě jenom rozcvička, aby se neřeklo, zlehka. Tady poslední sérii, nebo poslední cvik, se dá říct, aby jsme vlastně ty nohy dorazili, nešklep se mi u toho. Prostě dáte si to, můžete to ze zatěže nebo bez zatěže, to záleží na vás. Můžete s jednou rukama v rukách, s čínkou. My tady máme takový pytel. A pojedeme 3x30 opakování. To znamená 3x60 kroků, jo. To už je vlastně úplně poslední cvik. Tím se dá říct, že ty nohy úplně dorazíte. No a jde se domů, že? Takže si počkáme na Slávka. Aspoň se pořádně vydýchám. Ale pojď, že? No pojď, neflakej se. Všichni tě vidíme. Aj v Čechách, aj na Slovensku. No pojď. No, máme tady Martinka. Čo, ako sa máte? No. Tento cvik je lehoučky. A pro tebe vysedí. Je to na protážení. Ať už to dorazíte, jak říkal Martin. Ať odcházíte domů s trošku lepším pocitem. A nebo neodcházíte. Nebo se plázíte. Z tady toho cviku dobře zabíraj jižďový svaly. Takže máte všechny svalco zapojené během toho tréninku. Krásně dlouhý krok, zadní koleno pokrčí se. Dobře, já už jsem zadechanej, to vypínám. Ty až nakonec. Ty jsi fajn chlapík, ale dneska jsme cvičili nohy, ne ruce. Líbilo se ti to? Ani nemluví. Teď asi necukroval dneska. Dnes si moc si fandíme. Věříme, že vyhraješ za Arnold Classic a třeba i Olympii. Samozřejmě, jak vyhraje ten nejlepší. Přátelé, držím mu palce a dneska cvičil s náma Dennis Wolf. Nejste zvyklí, že moc nemluvíme, co? My tež ne, ale dneska nám do toho mluvení moc nebylo. Ale nevadí, snad to přežijete i bez toho mluvení, aspoň jste viděli, že i někdy i my dokonce se soustředíme a snažíme se cvičit pořádně. Když mám málo sacharidů a snažíme se udělat ty nohy. Ne, prostě takhle je to vlastně taková změna, někdy to zkuste. Ten první cvik se dá říct vlastně, že vás teoreticky úplně odrovna. Samozřejmě ty zkušené cvičence, co mají sílu a vidíš, že to neodrovná. Ale nás prostě to odrovnalo. Já osobně, pak... osobně mám rád cvičení nohou, Martin taky. A opravdu tady ten cvik, kdy prostě jedete přidávané na leg pressu zátěže a furt zvyšujete až na maximum, vám tak nažene tam krev
je to skvělý. Jsme se viděli, jsme byli černí a bílí v hlavě a pak jsem už byl zelený. Takže tak. Doufám, že se vám trénink líbil, doufám, že přijete příště se podívat, nebo jestli s námi zacvičíte. A co ještě říct, no mějte se skvěle, že? Ať se dobře hubně, aj v Čechách, aj na Slovensku. Ať rostnou svaly, aj v Čechách, aj na Slovensku. A co ještě? Ale nejvíc rostou svaly nám. Tak teď by mohlo něco narůst, že? Dobře, mějte se krásně. Mějte se hezky a šuuu!